Ne, na psychopati. A Rocky má klasický svůj rohlík. A Meissner dostane svůj klasický pajdus. Já jsem teda přijel akorát z práce a za chvilku jedeme natáčet do plejtváka. Ahoj. A my se dostáváme. Chci už nejsi z hůru. Jo, ale tak šup, jo, protože myslím, že bych zhůru. Já jsem se na někoho zdržel, měl jsem ještě nějakou akci. Co se zbývá dělat? Nějakou... No furt, já jsem v práci. Furt nějaký dneska od rána co moc výjezdy. Ale tak... Hele, no? Tak to triko mě přines. Jo, jasný. Anži, to triko jsi mu vyžehlila? Koho? Triko jsi mu vyžehlila? Ne, to je tak uvídal. Takže my dáme rychlou KVS, protože za chvilku přijede Johnny. Jo. A jo. Johnny, nechci pít můj KVS. Ne, nechci. Jinak můžeme říct, že Meissner spěje jedině tuečka. Jo. Správně. Nějaký kapičky chceš? Mám všechno u sebe u nohy. Jo? Jo. Dost? Co musíš na cestu? Ty brdo. Aha. Počkej. Stačí ti na cestu? Jo, máme 3-9, slyšel s Johnnym. No počkej, já tě ještě vezmu, jasný, no ale páteční šestá ještě bude něco chvilku trvat a jestli se stavím ještě za Tomem, takže jsem ti vzal ještě jedny kapičky. Dobrý, když jsem ještě za Tomem, víš? Už to tady povídal včera do toho telefonu, ty chceš no. Jít někam na to, jo? Někam na Želinovce, jo? No uvidíme. Ježišmarja. Ale ještě vám ukážu takový 3D normálně, viděli jste to někdy? Hele, jak to háže. Já ukážu tohle. To je DVDčko, nebo co to je? Ne, to jsou normálně 3D přání. Aha. Viděl jste to někdy? Viděl, to je s muzikou. Není to s muzikou. Tak to je něco jiného, já jsem měl takový, to se rozdělal. A bude to hrát, to bylo přání na Vánoce. Ono to je, že se podíváš, ono ti to háže, podívej, 3D. Takhle se na to podívej. Dělá ti to něco? Z toho má vyskočit vajnos. Mám tomu nějaký placatý vajnos. To bylo dobrý, kdyby jsem dělal 3D vajnos, viď? To jo. Jak by to vypadalo? To nevím. To by musel být dovinný. Takže mají snadosti, připrav se, bude tam zase tam ta moderátorka, taková ta blondýna, jak tam měla docela na mě petalice. Takže počítej, že pojede i na mě. Teď nevím, jestli budeš hodnej ty nebo já. Ne, počkej, ty budeš hodnej, já budu zlej. Mně to je jedno, ale jako já se jí nebojím, no. To se jako to... No to já věřím, že se jí nebojí, takže... já si myslím, že ona by se měla bát, asi no. Co, jak ti tak jako znám. Ale teď dáme KVS, no a za chvilku už pojedeme směr Prague. Jo. Jak se stále ještě vyspal? Já dobře, akorát, že jsem přespal zase v jednou hodinu noci. No to byla klasika, to chodil do práce, takže vždycky Naděja říkala, on ten debil čumí normálně do rána na film a pak mají spát, když za hodinu stává. Ale včera jsme viděli, a to se zeptej Angie, no. Jak se smála, jak ten Stany je debilní, vole. On podepsal s Molotovem hospodářskou smlouvu, jo. A teď jsi viděl, z Ruska do Německa jezdili suroviny, železo, obilí, všechno. Z Německa k ruským hranicím jezdili vojáci, tanky, dělostřelectvo. Takhle se to míjelo, jo? On mu posílal hospodářskou pomoc a ten mu tam posílal vojáky a munici. Takže vidíte, to máte takový dějepisný vlůček, kdy vám teda ještě můžu říct takovou specialitu, nevím, v čem to bylo. Kdy vojáci šli dopředu, tam byli oddělaní nepřítelem, ale když se vrátili, tak byli oddělaný svejma. Kde to bylo? Takhle každý tam musíme vždycky po ránu. Dějiny druhý světový války, den to jsem zvěděl od Meissnera. A právě protože Stalin z NKVD vymyslel speciální jednotky. Krok před ani zpět, ne? Počkej, krok. Ne, za náma není země, krok zpět. Ne, počkej, to bylo. Nějak takhle. Před, krok ani zpět. Nesměl jsi. Před, krok ani zpět. Jo, nesměl jsi udělat krok do zadu. Jinak tě zastřelili ze zadu vlastní a ze předu to měl jasný vod nepřítele. Ze předu Němce, jo. Hele, Meissner normálně jde do Ferrero Rocher, to je neuvěřitelný. Jo. Chceš jde na housku? Nechci housku. Musím, Ferrero Rocher. Musím si dát kapičku teď, aby Johnny nenadával tak rychle.
Ne, tak to si můžeš dát jenom, aby se nebyl do televize nešel úplně kaučko, jakoby nechtěj, no, ale... No ne, jako bys co tady... Dá si je trošku na chuť a v pohodě. Já jsem zvědavý, nevím. Já si pak myslím, že normálně to tam vytáhneš, ale normálně si tam jako dáš, co, jako, že budeš mi žízeň v televizi. Řekli, hele, já mám žízu. No a co ona mi zakázat tohle? Nemůže. Jsem nemocný a tady mám vitaminy, ne, tak co? A dobrý, takže za chvilku už Johnny a Praha. Sledujte, taková specialitka. Majestě se to musí schladit, takže je potřeba, když spěcháte, káves zalejit vajnosem. Jak to chutná? Co? Já nevím, já teď piju poprvé takhle. Já myslím, že to je specialita. Ne, co to napadlo? A počkej, to byly chvící. Ale 6 minut. No, a co teď? Půjde to? Je to jako... Když jsi nezalil rumem, to by bylo prdeli. Je to jako svařák. Je to svařák, vidíte to. Co, Anži? Takže lidi, samozřejmě plášť je potřeba si dát do vozidla, protože pojedeme. Jo, Majsnor, si chceš samopál? Cože? Samopál? Nebo? Jo. No tak Majsnor si jdeme do televize, klasicky, že jo. Musíme jeho zbrojit. No ani jako přes rameno. Jako když jdeš... To, že nevíte, co se může stát, že bude drzá. Ale takhle tam přijdeme, jo. Plášti, taková klasika. Kamera musíme zabít, no tak. Jo, takhle, já mám ještě oprátku pro vás, ale to jsem minule zkoušel já, že bych ji oběsil. Takže dneska trošku půjdeme do plnek a hodíme tam klasiku, asi samopál. Má klasika. Ale tady autobus, jo? No. Dnes chodí, že nemohu odkrať. Při večeri, že ani nevím. Teď jsem vás zaskočil, protože já nejezdím, nepoužívám, řekl bych, bus. Bus. Anglicky bus. Tak, ale za chvilku přijede Johnny, já ještě jdu pro... Ještě musíme vzít jednoho vynikajícího herce, Majsnarosi. Víš koho? Johnny, já se nejmoc nepamatuju. Ne, a ještě jeden herec nám chybí. Kdo? Takový menší herec. Takový velká rola, ale malej. S Rustem. Roky ne! Co? No, takže já jdu ještě pro Rokáče a... A je to tady hlavní manažer Johnny. Čau, Vec. Čau, čau. Čau, Johnny. Tak, čus. Čau. Poznáváš čau, ho ještě? Poznám ho, nebojš se vždy. Jak jsme skákali, ty strany neskákal do Mělic, kdy to bylo? Únor? Tak nějak, no, únor. A ještě jsme byli i v Ústě na Dorlici. Tam. Jo, to jsi dneska nějaký celý díle, jako normálně takový doktorský. Pamatuju ze záchytky. Ale, budeš si kouřit? Ne, ty se kouřím. Jo, tak si dejte. Cígo, já jdu ještě pro dalšího herce. Mm-hmm. Víš kterýho? Rockyho. Správně, Majestr to nevěděl, lidi. Majestr to nevěděl. Takže ročínek je nachystaný. Před. Hele, Rocky, dneska doufám, že nám řekneš básničku. Hele, minule nechtěl. To fakt jako bylo docela ostuda, protože já mu říkám Rocky. A teď básničku a on. Takže jako... A já tady zamknu. Ještě jsem se lidi nenaučil hulit, to je normálně výhoda. Tak, hezka položíme Majsnerovi úvodní otázečku. Zkusíme ho. Tak Majsner, ještě dám úvodní otázku. Pane Majsnere, chtěl bych se vás zeptat, jak to, že zneužíváte pana Bejra? No tak já to řeknu úplně jednoduše. Když to nebude Bejr, tak to bude zase někdo jiný. Ty máš knírek? Včera jsem ho dal pryč. Ty jsem si všim, že nemá knír. Jsem taky. Majster, ty jsi majster. Ale jsem. Nic, a už nevím, co s ním odpověděl, ale takže jdeme. Ty jsem si to všim, ty. Takže ještě jednou lidi, já jsem z toho byl normálně úplně, řekl bych, K.O. Majstere, já tě nepoznávám. Velice, byl včera zeď. Co? Ne, to už není ani on, ne? Majsnere, kdo ti jdou schodit knírek? Víš, že se máš radit s režisérem, co a jak? Ale já teď dětě se musela do maskérny a znovu tě ho tam udělat. Dobrý, ale tady jde o to, že zrovna jsem se včera neměl s kým poradit. No, protože jak si máš vždycky prostě... Režisér nebyl po ruce. Ale nic, takže jedeme teda, nevím s kým, do Prahy. Za Salinem.
Takže lidi, majster má opět brutální nervy a musel jsem se zastavit na benzín, abych mu koupil cigarety a chtěl i kapesníčky. Samozřejmě jsem mu... Roky, dozadu. Kapesníčky nekoupil, abych ušetřil, protože jsem hamižně dostal z takovýhle papírky. No to jsou kapesníčky normálně na káves. Co si o tom myslíš, majstere? Půjde ti to? K nosu? Nebude. Dobrý, takže my jsme cca kolik? 30 km před Prahou a za chvilku uvidíte už Meissnera versus Samopal. Jo. Vystřílíš to tam? Lidně. Hele, myslím si, že až tam přijdeme s tím Samopalem, tak nás tam nepustí. To asi ne. Takže ho budeme muset zamaskovat do tašky. Takže za chvilku uvidíte klasicky. Takže jsme na parkingu. U Anděla. Jsme tady někde. Tak hele, Meissnero, jdem si. Počkej. Ne, to se to platí, ne, potom až. Jo, dobrý, tak na hoďku asi to bude. Jo, jasný. Tak, a ne, Johnny? Jo, Johnny zase jde takzvaně močit. Takže, majstnosti, vezmeme si naše náčiníčko, to znamená samopál, pro vás, sekeru, pláštíček a Rockyho. A za chvilku uvidíte dals. Takže lidi, z taktických důvodů jsme malinko zbraň ukryli. Ne. No a uvidíme, co nám řeknou. Myslím si, že marketka z nás bude vyloženě nadšená. Majster asi ví, kam jdeš, jo? No, majster tady... Špatně. Co? Majster, pojď! Kam to jdeš? On zase viděl někde nějaký zlatnictví, tyjo, klasicky. Co? Ale pak si nějak stavíme nějaký zlatnictví, majstero, když jsi vybavený. Co? Dobrý lidi, takže za chvilku už uvidíte. Takže lidi, už jsme téměř na místě a majstero schytá opět nervy. Klasicky. Ještě, že má s sebou kapičky. Bez kapičky by to vůbec nešlo. Jinak potom se přemístujeme do TV Nova, máme ještě něco na Primě, no a završíme to asi dneska Barandov. Máme ne, to fakt jako lidi nabitý. Na Barandov kašlem, dneska jdem dneska nejdem. Na Trojici. Jo, pak klasicky, Svatá Trojice. To znamená záchytečka. Tady jsi vlastně ještě nebyl, majster, to je takový podřadný zvyk pro tebe jako studio. Podle studio. No, je to takový slabolinký, hele, ne, fakt. Jo. Co? Ukázat do plady, ne? Dobrý. Tak já nevím, kde budeme dneska dělat tu popravu. A vytáhnu. Jakou popravu tady? Jo, do plady, že jo, jsem vytáhnu. Do plady, no. A tady nesvítí sluníčko přece. Co? No nic. Já jsem si říkal, proč mám furt ty brýle, že tady je hrozná tma. Co jo, to nesvítí sluníčko. Jak to? Takže lidi, už jsme se legitimovali a můžu říct, že po majsterovi nikdo víc nechtěl, protože je tak známý. Ne, po majsterovi řeknu, říkám tak známý, že nepotřebuje se nikde legitimovat, protože jeho legitimace je nos, klasicky. Tak jinak majster už byl v maskérně v Pardubicích, takže ani nebude potřebovat možná víc. To máš namaskovaný. Můžu pustit klidně do studia, ale pana Meissnera poprosím do maskérny ještě. Ale on byl maskovaný, já už jsem zamaskovaný. V Pardubicích byl. No, tak jestli můžu poprosit ještě? Jo, můžu si... Odložte si to v klidu, tady je nekrát, jenom si tři nějakým podrem, děkuji. Jo, já jsem taky už zamaskovaný. Darec! Počkej, nech si to tady... Kolik tam máš to? Máš plný zásobník? Nemám. Aha. Tak dobrý lidi, já si... Co? Zase vy. Zase. Pro vás, máte zájem o nějaké oběšení? Někdo? Takhle, majster tady má pak lepší náčiní. Majster, ukáž, co tady máš. To. Takže lidi, já jsem byl klasicky vykázán, protože si myslím, že už mě tady do smrti nebudou chtít a majster pojede solo rozhovůreček. Majster, kdyby něco, ale jsem tady a samozřejmě použij samopal.
šmířovat, po druhý nikde nechce. Chápete to? Takže jako, tady s váma už byl rozhovor a už. Proč už nechtějí? Umíš si to nějak vysvětlit, proč už po druhý nechtějí? Jste rozhovor máme. No jasný, ale... Mě vždycky jako chtějí jenom jednou všude a pak po druhý nikdy. Ještě mám co právě říct. Mám takový zásadní informace teďkon. Tak vám to řeknu. Páni má to neřeknu. Myslím taky ne. Majster, o ty zlatý cíhle teda nemluv. Já jsem to chtěl říct sám, takže v pohodě. Nechtěj mě tak jako... No, ale tady jde o to, že přichopáte tahle ta... Jsteš to se s námi nemluvit. No tak se s ním taky nebav, normálně, klasicky. To je jako spíl. Já přemýšlím. Já si, jestli není ze mě v šoku třeba, víš? Ne, to ne. Majsere, srovnej si trošku nos, máš ho moc na křivo. Nejde to, ale nech to Roky, co děláš zase za kraviny? Nedávaj mu tu petku, tady bude s tím... Ne, všechno. Ne? Majsnere. Malý majster. Roky, nedělej ty kraviny. Roky, v klidu. Dneska, minule jste tady, neříct básničku, ty tady machruješ. Teď tě machruješ. Dárky, když ji rozděláš. Zůstaň, zůstaň. Normálně jsem dneska udržel, má v sobě jenom 4 promile. Zatím. Stával před hodinou a půl. No, teď má jenom 4. Já říkal, dáme přichopat, že dneska máme sem do Prahy, že jsem se celou noc pár řekl. No, celou noc jsem ty šel schrápat kolik, ty nad ránem. Tak co se stalo, Dubaj? Co by se stalo, já vám to vysvětlím ve zkratce. Normálně jsem použil kapičky, asi jsem to přehnal, nebo nevím. Protože na mě byli tam zlí. No. Jaký kapičky? No, bílý rum, nějaký víno, to belgický pivo. No tak jsem to nějak tam pomotal všechno. Ten policajt tam byl zlí. A kdo vám to dal, ten alkohol? Kdo tam baru. Protože tam jsme museli nic platit. Ono to bylo všechno zároveň. Kdybyste na baru takhle pil celý den, jo? Pil. A jsem kolikrát ani moře neviděl. Aha, a co se pak teda stalo? No, byli na mě zlý, tak jsem asi to byl taky zlej. Oni mě potom chtěli odvést nějakou sanitku. A to si nepamatuju, protože mě chtěli sebrat pas. A ten jsem obránil. Takže jsem se pak otočil a zjistil jsem, že pan Bejre je v čubu. Měl všechno, měl sebe peníze, letenky u sebe a byl v čubu. Jsem říkal, no co? No. A tak je tam vydržím. Tak jsem se tam plákal chvíli. Přišel nějaký pán, povídal mi, že to je nějaký ten delegát nebo co z té společnosti, ne? Turistický nebo co jsem nám představoval. Tak mi dal papír, dal do taxiku a vodil se nějaký hotel, všechno zaplatil a povídal 6.30 a 10.30 je snídaně. Naproti recepci, neopouštějte hotel, ve 14.00 se pro vás stavím, zařídíme cestu domů. Bez alkoholu, jinak vám už pomáhat nebudu. No a zavřený na hotel. Na rybách. Jste bez alkoholu? Nebyl, protože tam byla lidička. Tam já jsem ji otevřel, tam byla. No tak krása. A řekněte mi, co říkáte na to, že s váma takhle pan Bér jezdí na dovolenou, natáčí se vás u toho? Je to luxus. Jak pijete alkohol? No jo, jemu se to líbí, že taky. Aha, tak kdy, a nevadí vám, že se vám lidi směl třeba? Nevadí. A za chvíli ho umím smát. Co se vám na tom líbí? Všechno, ten život, bezstarostnost. Já vlastně, když jsem u pana Bera, nepotřebuji nic. Peníze dostanu, najít dostanu, alkohol dostanu, pořit mám co. Nemusím ani pod most do zimy, protože jsem u něj v baráku, má krásný barák, má dokonce i milou ženu, která mě vlastně... Takže u něj dostáváte peníze, takový no. Plat. No, no, něco takového na ten způsob. Takže jste jako jeho zaměstnání. Tak my jsme se zaměstnáváme navzájem. Kolik vám dává takovej platičku? Já si, víte, že jsem to dneška ani nespočítal pořádně. Jak to? Protože to je tolik peněz, že já se v tom ani nevyznám. Já znám jenom dvě čísla, hodně a moc.
tak jak to máme? Ale on nám tady minule říkal, že nechcete peníze, ale chcete víno. No tak ono to je jedno, ne? Jestli mi dá peníze, já si budu koupit víno, nebo jestli ho slušně požádám, nedávej mi peníze, do jej prtosti. No tak on dojede. Jo, takže on vám takhle teda pozí víno. No, teď přivez celý kartony tam. No, on to tam přivez, tam to má tam na schody, protože to by se ani do ledničky nevešlo. No já si pustím válku a popijím, no. Vím, že on je takový rychlý zásobovač, že já nestačím ani takhle rychle pít. No a teďka jste skončil ve vězení, díky tomuhle projektu. Co kdyby to dopadlo hůř třeba? Já bych utekl. Příště. No tak, víte co, já, ono to vlastně jedno, jestli mě zavřou v Čechách, nebo jestli mě zavřou někde v Dubaji, i ta basa je vlastně pro lidi. A nebo tak v Dubaji asi ta basa horší, ne? O, malinko, protože tam zamykají postel, že jo? To tady se nemůže stát, že tady u nás jsou palandy. A opravdu jste se tam jako nebál, aspoň? Ne. Vůbec jo. Čeho se znamená bál? Akorát, že tam bylo špatný. Jaký bylo mít pár dní bez alkoholu? No, tak to byl trochu šok, protože jsem se potil a začaly se mě klepat ruce. Takže pak tam přišla nějaká paní s pánem, já nevím, jestli oni byli jistý, ambasády nebo co. A neuvědomil jste si něco třeba, když jste tam byl zavřený bez toho alkoholu, že už je to trošku jako přes čáru třeba? Ne, to nevadilo. Akorát oni na něm dali podraz, ty jistý ambasády. Takže oni tam nechal tušku, takový papír a povídá. Mu říkám, jestli. Pane, vy si sepíšte, co budete nutně potřebovat. Já to okamžitě zařídím a dovezu vám. Můžu vám věřit? Ano, 100%. No a ona mě, já jsem tam napsal, ne? Vajnes, cigarety, zapalovač. Nepřijde s nějakým. Jak dlouho jste byl bez alkoholu? 12 dní. Ale pak jsem to dohnal. To bylo poprvé, že by tě takhle dlouho? Bylo, ostal v Ladoři, tady v Čechách. To je taky dobrá masa. Dobrý sedlo, Polcho, Hradec Králové, tam mám taky zkušenost. A nevadí vám, že děláte třeba mladým lidem takový trošku špatný přítel, že si necháváte natáčet opilej, dáte se zaučit mnou. Já si myslím, že každý má svůj život, tak ať si ho zařadí podle sebe, ne? Pojď vás třeba druhou jako. Negativně, už to jedno. A vy máte štěstný, že? Já jo, já jsem svým spokojen. Okay. Vy nejste spokojená se svým životem? Já se tím docela. No vidíte, a taky si ho řídíte podle sebe, ne? Dokážete si představit, až to tady para Bejda přestane bavit a vy se vrátíte zpátky pod most. No co? Taky sám to nebude chybět. Bude. Já si vždycky na to vajím seženu. A co jste dělal předtím teda? No jako co? Ženil jsem se, rozvážel jsem se, ženil jsem se. No ne, myslím, jestli se tady potkal s panem Bejda. Já jsem, byl jsem pod mostem. Ok, ne, v klidu. Trošku se. No a jak bylo jste pod tím mostem? No, jako v kuse, vám to říct nemůžu, ale jako na přeskáčku asi tak 4 roky. Mm-hmm. A kolik vám je? Ne, to je mi 60. Máte rodinu, děti? Ale si říkám se s ním. Tak nám něco řekněte. No tak, myslím se, dalo by se říct oženil. Poprvé, to jsem si nebudu jmenovat, no, tak jsem jdu v Úřetici. Bohužel jsme v Oděcku přišli, tak jsem se zase rozvedl, pak jsem se oženil po druhý, to jsem bydlel v Oletině, Bulinska, to se mě narodila Tereza Petra, slíbil jsem mi lásku na 1000 let, bohužel jsem to vydržel 2,5 roku jenom, tak jsem zase odešel, a pak jsem bydlel na Lovce v Třeboji, tam jsem vychoval Teresku. No. Takže máte 3 děti? Dvě holky, jednou kluka, ale kluk je nelegální. Aha. A myslíte si, že vás třeba sledují? Tak já si myslím, že Tereska určitě, protože jsem se s ním o tom bavil, to je jako jediný. Co vám na to řeklo? Co? Asi mi to nevěc. Já myslím, co vám řeklo na to, když vás vidí takhle květné. No, tak to vám nezná už, ne? Tak to je okaličí, sorry. Co? Tak kdo jste mi na svátky? Pana Bejra. Stromeček, dárky, alkohol. Takže dá
se říct, že pan Bejr je teďka vaše taková pravá rodina teď momentálně. No, je to pěkně. Když je marč. Takže se o vás starají a budou s váma přes Vánoce. Ano, budou. To prosím. Co dostanete pod stromeček od pana Bejra? No to ještě nevím, protože mi to ještě poprozradit, ale věřím tomu, že budu spokojený. Co dáte vy? Důvěru. Nechtěli se třeba někde důvěru v co? No, že se tak někde spojeno. V čem? Ve všem. A myslíte si, že uvidíte skutečnou rodinu na Vánoce? Jako svoji? Hm. Nechci. Proč? Protože mě to nezajímá. Oni mají svůj život a mám svůj život. Tak budeme se víc docet. No a co třeba vaše přítelkyně? Máte přítelkyně? Mám, bednu kytu. A s tou nebudete, jo? Nebudu. A to bude kde? Do Mosta. Bude hlídat pacáky. Uh-huh. A kdo to je? Jste se seznámili? No já nevím, to už si nepamatuju. Já jsme se potkali, no a ona mi řekla, kde jsem. Protože ona spala v nějakým rošti na autobusáku v Pardubici. Já pám, co já, kde jsem? A kde seš ty? No já spím tam ve psu. No to mají dobrý, no. Ona, ty si jde, pán u Josefa byl mostem, je to na mě. Budu tam být s tebou, pán, co máš pracovat, tak pro. Já se podívat, já jsem si vodu se poškal tam při tak postele. A já tady budu s tebou, pán, to je bucem. Tam dostala holka, no. A no, ty jdou jste spolu. No, ale ona má hrozně nevýhod. Tak jak nevýhod? Nepije. No jak to sám vám, že vydrží, když nepije? Ale nevím, ona je nějaká z jiného kmene. A co ještě další nevýhod? No a hlasy divně. To znamená? No, proč si něco stěžuje? Že někam vítám, že ona tady sama, že se bojí a to. Protože já se bojím, nemůžu dát, protože ani kdyby se podívali, tak by nikdy na ně to bylo teda. No, a já to určitě. Dostal jsem bramborový salát, sice jsem měl řízek, měl jsem jenom tu jinou provázku, co tam dali. Dostal jsem vlastně ne žádný klasický dárek, ale dávali takový ty pytličky, ne? Tam jsem měl mandarinku, termín, tátran, čokoládu, no tak by. Co to pěte? No má vitamíny, že? Já vitamíny, jo. Já jsem hrozně nemocný člověk a to mě říkal, doktora u sebe, já musím dodržovat. To se zdá jenom vám, mně se to nezdá. Jo. No, chcete ne, napít? Ne, já nepiju. To není víno. To není víno, to je voda. Jdeme to kašte. No tak, tuká, ale vrátíte mi to, jo? No jasně. No jedině, jak bych musel použít chlubého na sebe. Se mrdí jak víno. Vy tam máte víno. Co vy? Vy nejenom, že jste moderátorka, vy dokonce. Že jenom to beru, jo? Tak to určitě na to si musím tam pát. No ježišmarja, tak chvíli se budeme povídat takhle střízlivý, ne? Ježišmarja. A nebudete, ale... Nebudu být. Vy to sem, nebo... Tak. No, další věc. No, a co tady žena od pana Bejra na vás říká? Ona říká nic. My se spolu, protože pan Bejr, on je takový slušný člověk na mě, že on vždycky v 7 hodin večer vlastně odejde z bytu pryč a vrací se až v 7 hodin. On mi říkal, teďka jmenuji naposledy, když tady byl, že vám dokonce pronajel byt. No, tohle je no. Lenčí. A že to úplně jako nevyšlo. No, to vyšlo, já jsem tam bydlel. No, ale úplně jako, no, vám to nešlo žít normální život, ne? Nešlo, protože pod mostem to je lepší. Proč? Já tam nemám dveře a okna. A tady jsem furt musel, měl jsem na bednu kytu, tata neuměl zasunout nároby, neuměl uklidit podlahu, setřít nic, na prd, musel jsem ji vyhodit. Musel jsem tam vzít na děnku. Ta zase uměla vařit, měla uklízet, no ale mě to tam potom zase ten stereotyp, jo. Jako třeba vás to chápu, vy jste zvyklá. Ráno stanete, namalujete si ten obličej, nebo co to máte, jdete do práce, přijdete z práce,
najíte se, jdete si lehnout, furt, ale já jsem měl to samý, ve 4 na 5 ráno stávat, dostat se do Hradce na terminál, tam odset odjet na Pouchov, do autoservisu, do lakovny, makat, přijel jsem o 7:30. Neslíš jsem Větnamce, nejmel jsem Vajnos, nejmel jsem nic. Ráno znova, furt také dokola. Pak jsem říkal, ty, proč já vůbec žiju? Jdi to je na prd. Musím udělat radikální řez. No, tak a co pod tím mostem jako děláte tam, jako jste celý den? Tak. Vlastám. Probudím, seženu si nějaký časopisy, abych byl v obraze. Přečtu si časopisy, dám do sebe 8-10 litrů vína, zase jdu spát. Občas přijde Jituška, přinese nějaký alkohol, který vyfárá u vysokoškoláku a pijem dál. Půjdu dokola. Máme stojí. Takže s Bejrem přišly nový zážitky. A jednoduše se hned velmi alkohol. Jo, jasně. A jak dlouho to vydržíte takhle? Já? Ještě dalších 100 let. Se nebojíte, že se třeba upijete? Ne. No mě se teda upije kamarádi, že jo, protože teď v těch Pardubicích jako velká umrtnost, no ale to je prostě zákon přírody, že jo. Bude slavčí se. Pojďte, já jsem se taky probudil. Pojďte, pojďte, kastro. No, to zase pomáhá. Já jsem se zase černým pytlem. Jsem říkal, ježišmarja, co to je za spaca? Jsem se tam začal hrabat. Když přišla tak nějaká sestra, tak to zvuk otevřela. Kouká na mě. No, pan, dobrý den. A ježišmarja, pane doktore, pojďte se, on to ještě žije. No, tak mi dali nastal, to jsme zakrátili. A co jste na věci udělal, že? Asi se mi něčím naštvala. Asi to se se mi vymáhlo. Ale musel jsem zase vysekat přes pana holička na kontrolu, protože rozhodl. Super, a pan to reklamej, to bude co? A čo? Tohle má na tému tě slovy. Tak jde. A co se nemyslíte, že se upijete? Ne. Ne. Toho muselo být asi tak 6 sfér. Uspěl jich spát asi. A jakou cestu teď chystáte dál? No. Ona si dá, nevím, že to můžu prozradit takhle, když se. Neprozrazovat. Co? Neprozrazovat. Neprozrazovat, no. Rozhodli jsme se, že pojedeme do takového speciálního města, kde se nám rozsvítí hlavy. Teď si vám to něco jsem nám pověděl. Kde lidem svítí hlavy? Kde lidem svítí hlavy? Já to prozradím, to je jedno, Černobyl, Rusko. No, Rusko, no jasně, tak to. Jasně, tam budeme svítit všechny. Vy si rád uděláte větší komplikace, co jasný. A zbavina přejdete na hodečku. Jasně. No a jak to máte s tvrdým, ten pijete? Já piju všechny. A kolik taky vypijete třeba těch hodeček? Já nevím, ale tak jestli jste viděla v Dubaji, tak tenhle člověk, než se probudil, než si zacvičil, když se osprchoval, tak jsem měl sobě litr bioru. Jo, to máte tak jako, nešel jste se tam třeba projít, podívat se, zaplavat si? No jednou jsem brknul a sprnul jsem do bazénu. Se plaval, protože tam je bazén, toho baru. Jak na vás třeba koukají ty lidi? Třeba mi koukají tě. Ne, nevnímáte to. Ale plánujete natáčet třeba Vánoce live, tady v Orbejru? To už jo, všechno natočíme. Dobrý nápad. Tak děkujeme za rozhovor. Já vám taky děkuji. Můžu se napít teď už? Ještě se musíte napít. No, abyste tak hodná. Začínám ten mě být sympatická. Akorát, že nevím, proč se tady zavřená tohle. No to víte, to jste tak žil. Aha. Tady to vypadá jak v hrobce, ale. Byla jste někdy v Egyptě? Ne, nebyla. Těch, v pyramidách. Vy jste tam byli, jste to pamatujete? Já jsem pyramidu neviděl, ale slyšel jsem o tom, že tam jsou první dvě. Já jsem neviděl ani, velbouda. Co to třeba vypijete? No, já už bych to měl vypít, kdyby se mi nezdržovala. Tak jde vám, děkuju na sebe. Já taky děkuju. Někdy příště. Když ty nebudete moc najít. Ale dneska ráno to mě málo, on si dal asi jenom kolik sněl, půl litru rumu sněl ráno, dvě pivka, takže on to stával brzo, takže kvůli tomu na moc nepil. Ne, fakt jako to nepřál. Co, že takhle pije? Nevěříš, že takhle pije? Já si myslím, že to je celý. Podívej se na videa, to je všechno normálně live. Jo, a vlastně tam pije, kolik tam... Mně přijde, že jste jako docela jako v pohodě.
No, vidíš to, majstere. Dobře jsi to zahrál, bude. No. Takže... Dneska dostaneš honorář. Pojďte na fotku spolu. Jo, ne. Takhle jako na to světlo potřeba, abyste nešli. Jo, tak já jsem tam stranou. Takže majstere, jak to šlo zážitky? Já nevím. Jdeme se přeměstňovat teda, máme ještě něco dneska rozjetýho, klasicky. Co? No nevím, nějaký filmeček nebo co? Co? Jak se mluvím? No, byl jako klasicky. Musím za toho trošku jít zhobout. Musel jsem se jako, víš jak, tak ženýrovat. Ty jsi dneska podle Guta Jarkovského, to znamená pravopisnou češtinou a mluví, mluvou. Jo, čeští pravopis. Nic, ale takže mi asi už jdem. Já jsem tak ustrojit, ne? Co? Ustrojit se musím, ne? Tak, ale my se asi budeme balit už, ne? Už nás nepotřebujete. Ne. Tak majstere, běž si tam zkasírovat peníze. Kolik jsi tady byl? 20 minut, ty bereš normálně honorář. 100, no. Na 100. Kolik bereš? 5 000, to znamená vypočítej si to 20 minut. Euro, ale... Jo, euro. Jo, už s Bohem teda, díky. Tak, majster teda prozradil naši cestu. Majster je prostě prozrazoval, ty vole. Díky. Už asi s Bohem, co? Ať se daří, na shledanou. Taky. Takže lidi, slyšeli jste, viděli jste. No co? A ještě k tomu řekneme nějaký závěrok. Na tebe byla hodná, ty majster, na mě byla zlá. Počkej, pojď se svou kamerou. Musím vám něco říct. Počkej, tady neprojdem, to mám jít bokem. No tady, pojď. Nebo tu teď cvaknu normálně lidi. Teď položím Meissnerovi základní důležitou otázku. S Bohem. Tady už sem nikdy nemáme chodit. Až s Bohem. Tak. Lidi, natáčení jste viděli, slyšeli a já se jdu zeptat mistra Meissnerosa. Prosím tě, kémo. Ty z začátku malinko jsi tam zakolísal, pak se teda vrátil naštěstí do role, protože můžeme říct, to potvrdí i Johnny, že už jsme normálně trhnuli. No, už to bylo. Protože vlastně on začal mluvit tu klasiku, jak to bylo opiko, to znamená, že byl v hotelu a tak dále. Ale úplně zapomněl to, že byl ne v hotelu, ale byl v bloku. Naštěstí můžeme říct, že ty otázky byly úplně stranou, byly vlastně, to jste slyšeli, na podmost, na vajnost a na ten kriminál a tak dále se vůbec nesoustředili, což jako moc nechápu. Taky nechápu. Aby se na to brutálně, no. Jedna otázka tam byla ohledně kriminálu. Ale pak se to jakoby zakumaflovalo, jo, ale... Jo, Meissnero, já už jsem se právě bál, že ty řekneš tu originál verzi, že jsi byl v hotelu a co začal smluvit. Ona nakonec si toho jakoby neuvědomila. Ale tvoje verze samozřejmě byla, že byl okamžitě převezen do nějakého loku a tam byl uvězněn. Ty jsi malinko vypadal, asi to jezdrole, víš? Ne, já jsem chtěl to navazat, takže když mě pustili z loku. Ne, to už bylo, víš? Ale když mě pustili z loku, tak jsem musel čekat na letadlo. Už jsme trnuli, ona se jako říkám do toho neopřela. A kdyby se ten člověk do toho opřel, tak si myslím, že by to teoreticky mohlo prasknout. Jo, protože Meissnero, jak jsem ti říkal, mě to klasicky víš jde, tak jsi byl takový strnulej, mě přišel. Nebyl jsi to ty Meissnere. Já nevím, jestli to kapičky, pak jsi se rozmluvil ke konci, že jo? Jo, potom ale ten začátek lidi, můžeme říct, že Meissner ještě není úplně profesionál, takže nebudeme ho přeplácet, ale ona, a když se mě budu strhávat z gáže. Ona mě budu tlačila, nikam úplně. Já jsem to říkal, ale to jsem stáj, měl nechat tlačit, měl si se. To pak ke konci je dobře, ale ten začátek fakt normálně spadly brejle, jak si řekl, že jsi byl v hotelu, tak dále. Hele nic, rozhovor uvidíte, já jsem teda táčel úplně v kompletu, pak tam třeba hodíš i ten normálně z YouTube, nebo já kde to se vydá, prostě jejich úplně origoš, protože jsi mě klepala pracka, už jsem z toho měl nervy. Já si myslím, že plánám vyšel na 100%. Tak, plánám vyšel na 100%, samozřejmě sledujte video taky dál. My to teda, já to tam teda budu teď rychle svalit, takže já nevím, kde tady to video vydám, aby jsme se pak dostali do reálného času, Vánoce, Silvestr, dárečky, co teda říkáš, že mi koupíš, důvěru, jo? Důvěru. Se, co si koupím za důvěru? Jo? Sázet. Takže mám na tebe oficiální práva. Jasný. Tak, jste to lidi slyšeli. Hele, my teda pojedeme klasicky ještě zařizovat další věci ohledně natáčení, protože teď se to docela s tím roztrhl pytel. Ještě, že mám Johnnyho, takže Johnnymu obrovský díky, pokud byste jo, cokoliv děkuju, chtěli. Protože nebyl tohle člověka, tak jsme dneska tak maximálně ne, tak to takový myslel. Pokud byste cokoliv chtěli, tak na Johnnyho a asi na fanpage, ne? Jo, fanpage. Vlastně on se tím fanpagem vždycky prokouště těmi zprávama a odepisuje a možná ještě... Ale jenom sami dobrý nabídky. Jo, takže tak. Takže si mějte a co? A co chci? Počkej, prostě žádný peníze. Ty hlavně majster, víš, co jsi měl říct? Běž tam znova. Víš, co jsi měl říct? Já tam chci mít psychopata. A oni normálně... Ne, měl říct, že jinak jdu pryč. A oni, kdyby to také řekl, tak by mi tam taky dali. No nic, ale já jsem si myslel, že tam budu potřeba usměrňovat, nakonec to padlo dobře. Takže si mějte, jebejte.
Takže lidi, závěr natáčení je v klasickém stylu, to znamená Meissner močí na parkovišti u hlavní silnice u Anděla. Tak, chci do pořádku Meissnero? Dobrozeně. Nepomočil jsi mi opozidlo? Ne. Vždycky moč, pamatuj si, na cizí. Na cizí. Na naše Meissnero, ne. No. Pane, takže to byl takový bonus na závěr a klasický, vejte. Takže pokřil tohle být. Ne, teď už jedeme.